představíme Český klub Vousáčů. Sám jsem zvědavý, co nám pánové popovídají o Českém klubu Vousáčů. A vítáme tady Zdeňka Hrubého, Viktora Mejzlíka a také Jirku Nečase. Pánové, vítejte u nás. Dobré ráno. Hezké ráno. Krásné vousaté ráno. Člověk nesplete. Já budu mít dotaz, který možná bude znít trošku pejorativně, ale vzhledem k tomu, že já se hlím od 14 let, tak si to můžu dovolit. Není to už trošku out? Je to zpátky in. Je to zpátky in. I dnes podle doby, kdy už se říká, že ti lumbersexuálové už vlastně jako... To říká kdo? Chytré dívčí časopisy. Já zásadně nesouhlasím. Má žena mi to říkala, že už je to vlastně out. Je to out. Je to out. Ale jestli ne, tak mi řekněte proč a proč vznikl vůbec první Český klub Vousáčů. Já bych se možná nechal to porovnání, jestli to in nebo out na zrovna ženské položce, jestli slečna Soňa může ohodnotit, jo? Jestli je lepší ohlená tvář nebo s plnou vousem. Já jsem pro vousy. Já ti to zazladit rozhodně nebudu. Já ti to zazladit nebudu. No je, že doma mám přítel, který to nerostou, to nevadí, třeba za pár let. Pánové, jak vlastně vznikl Český klub Vousáčů? Já bych to možná ještě doplnit, že to taky hodně o odvaze, jo? Že to není o tom, že žena radil a on říkal a ona říkala, ale možná je to o tom, jestli na to máte, že? Samozřejmě. Tak máte na to? Já si myslím, že... Teda, tady vzniká zajímavé napětí. Myslím, že ne. Myslíte, že ne? Ale základ máte dobrý. Já mám perfektní základ. No ale pojďme k té historii. Určitě bude zajímat všechny ty, kteří na to mají ty rády a určitě mají na to hlavně asi tu trpělivost. Nechat si toto krásné narůst. Božstvo? Tak já, jestli můžeš. Tak já jsem, všechno začalo strašně jednoduše malou sázkou mezi 3 kamarády a nebyl zatím žádný účel plnou vousou nějakého stylu. A po určitém čase jsme si dali sázku na půl roku a po období toho půl roku, kdy jsme schytávali spoustu narážek a spoustu nářků z okruhu rodiny a přátel a našeho obchodního sektoru, tak jsme zjistili, že si to tak strašně hájíme, ty vousy, že se to nakonec stalo naší vizitkou, naší image. A po půl roce, kdy všichni očekávali, že to zhodíme dolů, tak nám to zůstalo a zůstali jsme vlastně v tom a zůstalo to naší vizitkou. Mě zajímá, co to tam máte. Co byste si vybrali? Ano, to můžeme ukázat. Je pravda, že tady vypadáte jako kůře. Jako kameru. V vašem případě... Tak a jak dlouho si, já nevím, kde je kamera, každopádně nevím, jak dlouho si myslíte, že je to stará ta fotka? Půl roku? No, rok a 2 měsíce dneska, takže tak jsem si říkal, tak pro porovnání možná, jestli... Předpokládám, že jste byli v rámci Movembru aktivní. Nebo nebyli? No ani ne právě. Ani ne, takže až po Movembru to přišlo, až v tomto roce. My jsme začali totiž už v květnu, s tím, že doba původně sázka, že na to vlastně půl roku sáhnout. To znamená, že na Movembr jsme se nemohli oholit a nechat pouze knír, ale vousy jsme měli. Dobře, za jakým účelem se tedy sdružujete? Proč jste vznikli oficiálně jako první Český klub Vousáčů? Sázku chápu, jasně. Ze začátku tam byla velká iniciativa. Z toho, že jsme měli vousy, tak jsme o tom dávali vědět světu a v podstatě jsme si chránili ty svoje vousy. A s postupem času jsme zjistili, že kolem toho je obrovský zájem, ať už vousatých pánů, nebo především vousůchtivých dam, který o to projevovali největší zájem. A na sociálních sítích vznikl právě proto Český klub Vousáčů, kde lidi jsou velice aktivní a to nás motivovalo k tomu, aby jsme tyto lidi začali sdružovat, dávali jim inspiraci, podporovali se a setkávali se s tímto účelem, takže to takový volný setkání. Český klub Vousáčů, to je téma, které v Dobrém ránu ještě určitě budeme probírat, protože otázek máme hodně. Počkejte si na to teď. Vousáči budí v Dobrém ránu velmi zajímavé reakce, můžete to vidět sami. Teď si ale s nimi budeme povídat, protože pánové zakladatelé Českého klubu Vousáčů, Zdeněk Hrubý, Viktor Mejzlík a Jiří Nečas, nás budou zvát, a to na druhý sraz Vousáčů v Česku. Na tom prvním, pánové, bylo asi 30 lidí. Kolik bude teď? Přesně tak, bylo nás 30 lidí, ale v ten moment jsme měli na Facebooku pouhých nějakých 500 členů. To znamená, že teďka jich máme přes 5000, takže očekáváme 100 násobek. Kdy a kde? 300. Minimálně. Kdy a kde proběhne druhý sraz? Proběhne to v kavárně Café Prague, ve Vaňkovce 1 je adresa, a proběhne to tuto sobotu, 26. start 19:00. Co se bude dít? Vidíte? Tak můžu třeba já. Tak budeme tam mít samozřejmě moderátora, tady Jiřího.
který nás bude provádět zábavně celým večerem, s tím, že budou tam i takové 3 koutky, kde si budou moct pánové vyzkoušet opravdu profesionální holičství pánské, vlasy vousy, břitva. Potom tam bude whisky a doutníky, zase ochutnávka těch zajímavějších, a potom tam bude i obchod a prodej různých doplňků. Nevím, jak se jmenuje ten člověk, ale... To se ani nesmíme říkat. Ale co mě zajímá, tak ta praktická část vousů. Jaká kosmetika je potřeba pro to, aby to vypadalo tak hezky, jako ve vašem případě? Abych nebyl taky jízlivý v tom prvním ústupu. Vy jste si neřekli, že se mi to nelíbí, v žádném případě, akorát mám takovou trpělivost jako vy. Zeptejte se kolegy, teď se o to stará nejméně. Já se o to starám velmi podobně jako o své vlasy, takže téměř vlastně vůbec. Jo. Takže ono, mně se zdá, že oproti holobrátkům, tak je to daleko méně náročnější na údržbu. A já se na to dívám vždycky úplně jinak. Co se týče péče o údržbě, tak je to daleko jednodušší. A to krásně. Porovnáváte si vzájemně mezi sebou ty vousy, kdo je má hezčí? Nebo hraje roli délka, nebo... Muži obecně si porovnávají různě. No právě, proto se ptám. Přeměřují, porovnávají, takže ano. Ono možná je vidět i teda na nás, se to krásně zobrazuje, že každý má ty vousy úplně jiné. Jo. Já je mám jako nerovnější, takže když mám to rostlo stejnou dobu, tak já jsem měl nejdelší. Jirka, tak ten to má právě naopak kudrnaté, takže to měl stejně dlouhé, ale tím, jak se to kudrnatí, tak stejně jako vlasy. A z něj má něco na půl, takže opravdu je to co vlas, to vous, jako je to úplně to stejné. Mě pořád ta kosmetika zajímá. Jestli se o to vy nestaráte, chápu, není to potřeba, ale zrovna ve vašem nebo ve vašem případě vy to máte lesklaně, jak spití, no. Mně se to třpití, protože používám olejček na to. Olejček. No, protože člověk, když se ráno probudí, teda aspoň já, když se ráno probudím, tak to takhle stojí všude možně. Stejně podobně jako vlasy, to koukám, mají. To by on to tak stojí vlasy. Takže se to musí... takže se to musí prostě... třeba. Jo. Pánové, zajímá mě ještě jedna věc. Když jsme byli u toho taková narážka, nečekal to. Fakt to nečekal. Pánové. Když jsme u toho porovnávání, tak je třeba nějaká soutěž ve vousech, soutěž krásy ve vousech, kdo je má jako nejhezčí? Já bych dal příklad z toho, co se dělo na prvním setkání v klubu vousáčů, kde jsme měli pár soutěží a mezi jedna ze soutěží obsahovala nosnost vousu. Nosnost vousu znamenalo, že jsme si přichystali předměty, ať už to byly propisky, ať už to byly nějaké další artefakty, které jsme si během určité doby měli vkládat do toho vousu. A kdo během té doby měl nejvíc těch předmětů, tak vyhrál. On je se jednoduchý tam cokoliv vkládat. Pak tam samozřejmě odkládat si propisku je naprosto perfektní záležitost. To bez každý. Vám to ještě nejde, teda? Ale když se budete chviličku snažit, přijde se inspirovat hlavně, víte, tak třeba budete... Co bych si tam tak mohl strčit do těch vousů? To mi řekněte, co všechno jste tam nacpali? No, třeba nejvíc praktické je propiska. To je perfektní věc, protože za ucho to jsou stavaři. A padá to. Tady já třeba oproti klukům, kteří mají sice krásný, dlouhý plnovous, tak já řeším... Já tady mám igelitový sáček, to nevím z čeho. Zkuste tam narvat vizitku. Narvete tam vizitku? Zkuste to. To jste mi teda hodně zaskočil, jo? Ale to jablko, ne? Ne, vzkazuji režim, nemám propisku. Aby jsem to musel nějak samotat. No klidně zamotejte. Ale další z bonusů máme propisku. Ale propiska je jednoduchá, zkuste tam narvat tohle. Samozřejmě, určitě není problém. A vy propis, všechno zvládneme. Vy to máte nejdelší, dáte tam jablko? To jablko u nás můžeme maximálně hodit, jestli chcete, ale... To bych nedovysílal, když tak si počkejte až na půl. Pánové, jednou větou, proč je super mít plnovou? To by šlo. Dodává to strašně moc energie, síly, takové jako... Nespokojnosti, to ani ne, ale protože cítíte se mnohem lépe, je to divné, ale mění to opravdu vnímání sama sebe pro člověka. Český klub vousáčů. Pánové, děkujeme, že jste přišli do dobrého rána. Ať se vám se vydaří, ano, zpestřit. Mějte se krásně. A dělat co nejvíce, držíme palce. Mějte se vousáče všichni samozřejmě. Mějte se pěkně, nashledanou. No a teď se dostaneme k vyhlášení výsledků divácké SMS-kové soutěže a samozřejmě k samotným výhercům. Ale ještě předtím